Ani odsud nepochádáme, jsme rádi, že vás tady můžeme mezi náma přivítat a myslím, že mluvím za všechny, když řekneme, že jsme rádi, že jsme se tady sešli takhle v hojném počtu. Já to nebudu zdržovat, aby nám to jaro neuteklo, tak rovnou předám slovo paní Zimě, která ponese Moranu k rybníčku a my ji společně doprovodíme. A vítám tady i paní harmonikářku a doufám, že ji nenecháte ve štychu a že si s ní zaspíváte, že nám to bude pěkně vesela. A za sebe vám přeju, ať se vám to dnešní odpoledne moc líbí a zvu vás i potom k pohoštění k rybníčku. Tak si to hezky užijte. Všichni těšíte na jaro? Ano. A zahodíme zimu? Ano. Tak jdeme k vodě. Tak se s ní rozloučíme. Nebo chci na zimu. Tak kde pak mám ty pomocníky? A zimu běž pryč. Vemu z dálky, takhle nechce vidět. Máte najít od vodníka zelený dopis, je to zelené obálce a není nakreslená ryba. Hledá se zelený dopis! Jak schovaný. Moje zlaté dětičky, postrácel jsem pentličky. Pomozte mi pěkně prosím, vždyť já je tak moc rád nosím. Barvičky mám hrozně rád, jaro je můj kamarád. Sluníčko už pěkně svítí, louky budou samé kvítí. Poradím vám jak na jaro, aby ze mě vládu vzalo. Zavolám vám jarněnky, chvíli, co znají sněžení. U studánky čekají, poklad vám tam předají. Pentličky mi pozbírejte, jarněnkám je pro mě dejte. S mokrým pozdravem vodník. Tak tady někde na zemi jsou různé pentličky a vy musíte najít. Oni tančí jenom v noci. Najděte dopis. Tam zase nějaký dopis. To těch holek tady moc není. Takor blondýn. To teda. Tady jsem mluvím, já jsem tady neboj se. A stoupnout nahoru, aby vás bylo slyšet. Zdravím vás, koťata. Jaro tluče na vrata. Studánka už taky vstala, bílám vlásky učesala. Stačí už jen chvilinka, než nám uschne sukínka.
než se ještě schováme, ale poklad vydáme. Hledejte ho na louce, vítr se tam houpe lehounce. Kytička vás povede, každý z vás to dovede. S pozdravem vaše Jarměnky. Tak a začíná se tamhle od toho rybníka, jak jsme stáli předtím. A na zemi najdete kytičky, tak běžte za nima. No, tak podle všechno nechali ty víly, jo? Ano, tak se do toho pusťte. Tak můžete, jo, tak se do toho pusťte. Tak. Pozor, ať tam někdo nespadnete. Jo! Byly Velikonoce, víš co? Na bažinách všeho. Tak. Ano. No. Tak jo. Tak to stačí, jo? Tohle rozdej všem dětem, to tam vysypeme. Ať si jdeme každé. Tak jo, stačí. Jo? Tak si to. Ať nespadne do toho. Ale to já mám na Facebooku. No jasně. To nikdy nechtěla. No Adamka. No. Nebo Adamovská. Spálně tam nekoukala, to bude ještě dobré. Já jsem Jedem! Za dolary! Child arrived just the other day. He came to the world in the usual way, but there were planes to catch and bills to pay. He learned to walk while I was away, and he was talking for I knew it. And as he grew, he'd say, I'm gonna be like you, Dad. You know I'm gonna be like you. And the cat's in the cradle and the silver spoon, little boy blue and the man on the moon. When you're coming home, Dad, I don't know when, but we'll get together then. You know we'll have a good time then. My son turned 10 just the other day. He said, thanks for the ball, Dad, come on, let's play. Can you teach me to throw? I said, not today, I got a lot to do. He said, that's okay, and he walked away, but his smile never dimmed. Said, I'm gonna be like him, yeah, you know I'm gonna be like him.